dnes uvidíte. Tak a další věcí, kterou si ukážeme, tak jsou kde na Kajoperiku najít oblečení. Tak jako další máme grappling equipment. Tak jako další tu máme bolt cutters. To úplně je zbytečné hledat. Další možností, jak se dostat přímo do compoundu bez toho, aniž by se nás všimli, tak je pomocí supply trucku. No a my si teď tady ukážeme to, co za mě jsou nejlepší prepy, které dělat. Takže ahoj, já tam další videa a tentokrát je to video z návodu, jak dělat Kajoperiko, nebo to taky ten klasický návod, kde vám ukážu, jak dělat jednotlivé prepy, nebo co dělat za prepy, to bude ke konci, ale ukážeme si, kde nejlépe a kde se nacházejí dobré věci, které se stojí za to skoupat, no, když na to Kajo jdete. Tak jo? A já si myslím, že se můžeme vrhnout na první bod. Tak, jako první tu máme Control Tower, neboli řídící věž, která se nachází na Kajoperiku na tom hlavním letišti. Tu máte odemčenou hned od začátku, že ji na prvním heistu, jakmile děláte, musíte nafotit. A to je vaše jedna escape a vlastně i entry do Kajoperika. A my se přesuneme i další. Tak, dalším místem je North Drop Zone. Tahle místo se využívá pro případ, že jdete anihilátorem, tedy tou tichou helikoptérou. A je to tady takhle na mapě, abyste viděli, tady tohleto místo, kde přijedete tady takhle, jak stojím přibližně já, vyfotíte to, on i Pavel vám řekne, oh, this is a nice quiet area, takže většina se dá odvodit. Ale určitě zajímavá lokace a my jdeme na další. Tak, další lokací je Norddog, což je tady na mapě. Ten si samozřejmě musíte nafotit a ten se taky fotí v první heistu, jestli se nepletu. A je to za mě jedno z nejoptimálnějších míst na vstup, protože tu máte všechno. Máte tu, stejně jako letiště teda, máte tu hadry, grappling hook i popřípadě nějaký sekundární objektivy, pokud vám nevyjde zlato nebo pokud jdete sám. Tak jo? A my jdeme dál. Tak. Další lokací, na kterou já se teďka bych se složitě dostával, tak je beach. To se nachází tamhle mým pohledem. Je to vlastně tady na tady ty tři trojúhelníky, tak to je ta beach. To je vstup vhodný pro ponorku. Když jdete ponorkou, tak si můžete vybrat beach. My jdeme dál. Tak a další lokací je South Drop Zone, což je vlastně druhá drop zóna pro anihilátor. To se nachází tady na této lokaci. Právě jsem nikdy anihilátor nepoužil, takže vám nemůžu ani doporučit, ani vyvrátit, jak je to dobrý. A my jdeme na další objektiv. Tak, a další vstupní lokací je Drainage Tunnel, což, jak z názvu vyplývá, je to nějaký vývodový tunel, nějaké prostě močka. A ten se nachází tamhle před námi pod vodou, tam jak je ta loď, co tam stojí. Tu máte vlastně připraveno na to, když tam pojedete to skoupavnout, tak můžete nasednout a odjet. Je to vlastně nejjednodušší tichý vstup až do compoundu, akorát se blbě odsaď utíká. Musíte prostě nabrat všechno v compoundu a skočit do vody, protože jinak se musíte složitě prostřílovat tiše skrz ostrov. Tak jo? A my jdeme na další point. Tak a jsme na poslední lokaci a to je Main Dock, což je nově přímo tady. Tady ta oblast. Je to za mě jedna ze tří optimálních cest. Plus teda ještě Drainage Tunnel, ale ten je trošku těžší na získání více lootu, pokud ho nemáte dost pevnosti, nebudete ve více, kde samozřejmě nebude víc pevnosti v compoundu. A Main Dock, tak nachází se zase nějaký side loot, nachází se zde hadry a grappling po případě supply truck. Tak a další věcí, kterou si ukážeme, tak jsou kde na Kajoperiku najít oblečení, abyste se mohli přestrojit ze garda. Tak jo, jdeme na to. Tak, ohledně oblečení to bude mít těžší, protože to si jen tak občas neukážeme, ale ukážu vám ty lokace, kde se to objevuje to oblečení. A to je přímo tady, je jedno main docku, tady byste viděli moji pozici. Tak tady přímo u tohohle bunkru, tak se nachází oblečení vlastně vedle toho cutting powderu. A my jdeme pro další se podívat. Tak, další místo, kde můžete naleznout oblečení, tak je tady vedle těch krabic. Je to vlastně
další část main docku, je to trošku severnic, než jsme byli jižnějc, než jsme byli předtím. A tady je to trošku složitější, protože při prepu stojí jeden guard tamhle v roští a druhý tady, jak stojí ten náš NPCčko. Tak a další lokací, jde najít oblečení, tak je stále v main docku. A je to tady kousek od té gartaverky. A je to tady v tomhle krásném konťáku, kde ty hadry najdete. Převlečete se během heistu a můžete v klidu procházet okolo gardu. Jo, tady ten kontejner, abyste viděli. Tak, další lokací, kde můžeme nalézt oblečení, tak je na letišti, které jsme si ukazovali jako první, a to se nachází buď tady na tomto místě, a nebo hned o kousek vedle, tady na tomto baráčku, tady nahoře, úplně na konci vpravo, přímo na tomto místě. Tak, a my jdeme dál. Tak, dalším a ještě docela dobrým místem na získání oblečení je tady to molo, které se nachází vlastně kousek od letiště. Takže vy si, když si zvolíte Lockfin jako vstup, tak přijedete main dockem, tudy proplujete, tady se vezmete oblečení a pokračujete přes letiště třeba. A oblečení se nachází přímo na tomto místě. Tak, další lokací, kde najít oblečení, tak je Norddock, což jedno se nachází přímo tady, na tomto vozíčku. Další oblečení můžeme naleznout tady vedle této lodi. No a třetí oblečení můžeme naleznout tady u této budky. Tak, jako další tu máme Bolt Cutters. No, Bolt Cutters mi si ukázat nebude, protože za mě je to úplně zbytečné hledat, kvůli tomu, že si stejně já vždy si beru Cutting Torch. Ale to si vysvětlíme ke konci videa, kde budu ukazovat prepy, které doporučuji dělat. Tak, jako další máme Grappling Equipment. A ten můžeme naleznout v Norddocku dvakrát, a to přímo na této věži, hned vedle kokainu. U případě nahoře na té věži, úplně nahoře, tamhle. Tak, další Grappling Equipment, tak můžeme najít tady, na tomto místě, kde se nachází přímo tady na tom místě, na tom, na té krabici, které svítím, jak je lano. Hned o úplně malý kousíček vedle, když mi tam nespadne kamion, tak mi tam spadne. Tak ten můžeme naleznout přímo zde. Ten se trošku hůř sleduje, protože se nachází přímo tady takhle vedle té krabice, ne na krabici. Tak, další lokací, kde můžeme najít grappling equipment, tak je takhle na konci runway, a to tady na tom kvázru z betonu, či co to je, a přímo v tom lanu. Je to jedna z možností, pro kterou se zastavit, když jedete na letiště Lockfinem, tak tady je grappling equipment, tady hnedka vedle je oblečení a pak můžete rovnou pelášit na letiště. Tak, další lokací, kde můžeme najít grappling equipment, tak je v Norddocku, a to na této vodní taverce, a přímo tady. Tak a druhou lokací, kde najít grappling equipment v Norddocku, tak je tady přímo to vstupu, a to tady takhle na tomto laně. Další možností, jak se dostat přímo do compoundu bez toho, aniž by se nás všimli, tak je pomocí supply trucku. Ten v main docku stává přímo na této pozici. A to tady, jak stojím, přímo vedle tohoto táče. Nebo spíš návěsu pro táč. Tak, dalším místem, kde můžeme nalézt truck, tak je přímo tam na tom místě, jak jde guard, tamhle před námi. Tam jak projíždí to auto, tak tam se může spavnovat ten supply truck. A může to vlastně po cestě vyzvednout, když nemáte čím jiným vlastně utéct. Tak, další lokaci, kde se může nacházet supply truck, tak je přímo tady na tomto místě, vedle těch hadrů. Takže je jedna z lepších lokací. A zapomněl jsem vám ukázat, kde se nachází supply truck předtím, tak to je přímo tady na tomto místě. A další lokací, kde se může nacházet supply truck, tak je na letišti, a to přímo tady na tomto místě. Jinak u supply trucku je i jedna věc, že ho nemusíte najít na těchto místech, které jsem ukázal, protože se může spavnovat kdekoliv na mapě a vlastně jezdit během toho, co vy děláte Cayo Perico. Tak a teď tu máme takovou kategorii ostatní, kde si ukážeme v podstatě tři věci, a to tady ten forklift, neboli ještěrku, a pomocí ní můžete takto nabrat tady tu paletu, pomocí které se můžete dostat k objektivu, který je tamhle nahoře, si teďka ukážeme. Pomocí numerické klávesnice jsem schopný ovládat ten náklad, samozřejmě i pomocí shiftu a ctrl. Takhle si to vyzvedneme úplně do vejšky, přijedeme semka,
Takhle to tady nějak zaparkujeme šikovně. A vylezeme nahoru. Přes jistěrku asi musíme. Tak a tady můžete jednoduše přelézt toto místo. A v případě, že jdete pro ten objektiv, tak se už jen rozštípnete. A zpátky přelezete takhle tudy. Tak, další zajímavou věcí, kterou se hodí znát, pokud hlavně chodíte letištěm jako třeba já, tak je vypnutí elektřiny, neboli kamer, což tady si to musíte vyfotit. A dáme otevřené, super. Vyfotíte to tamhle z té pozavřené branky a tady se potom během heistu objeví páka, kterou tady zatáhnete. A tady zatáhnete, nemusíte na to být dva, stačí jeden, on to postupně deaktivuje a vypnete tím elektřinu pro kamery v compoundu a i v celém ostrově. Bohužel, jakmile se přiblížíte k compoundu, tak Pavel vám dá zprávu. Hele brácho, ty kamery byly zpátky nahozený, elektřina běží. No a další věcí, tak je tady, který určitě každý zná, a to, že se rozjede takhle na motorce, a bumpnete se tady přes tuhle tu ochranu a můžete přes celý ostrov vlastně jezdit na motorce, abyste ten skoupat měli rychlejc. Tak jo? A my se teďka vrátíme zpátky na hlavní GTA ostrov a ukážeme si ty prepy. No a my si teď tady ukážeme to, co za mě jsou nejlepší prepy, které dělám. Tak, co se týče approach vehicle. Tak, máme tu kosatku, pomocí kterou chcete využívat k tomu, abyste se dostali k tomu drainage tunelu, který jsme si ukazovali. A po případě jsou tam i jiné místa, kde se můžete vylodit, ale doporučoval bych, když už chcete jít kosatkou, tak rovno do drainage tunelu. Další možností je Alkonos, což je letadlo, které kradete. A tím můžete vlastně z toho skáčete na celý ostrov, takže si můžete vybrat, kam dopadnete. Je to cesta. Ale u Alkonostu jsou dva prepy, stejně tak je to myslím i u helikoptéry. Další možností je Velum. Velum bych rozhodně nebral, je to sice jeden z nejjednodušších prepů, ale v momentě, kdy ním přiletíte, tak stejně jako když přijítáte na skoupou, tak vás gár prohledá, najde zbraň a automaticky jdete rovnou agresiv. Což v případě Kaja Perika nechcete. Další možností je helikopter anihilátor, kterým se můžete dostat do těch drop zónů, které jsem vám ukazoval, a to North Drop Zone, South Drop Zone. Popravdě nemám zkušenosti s tímhle, takže budu rád, když třeba mě osvětlíte, jak moc se vám to vyplatilo, pokud jste to zkoušeli. No a dvojicí, která je za mě jednou z nejlepších, tak je Patrol Boat a Lockfin. Jsou to dva stejné způsoby vstupu na ostrov, s tím, že Patrol Boat se za mě krade trošku hůř, protože musíte jít na to jezero u Sandy Shores, odsaď to musíte vyfajtit a dojet až k tomu mostu, který se nachází na mapě přes ty kanály. Takže za mě nic moc, za mě jednoznačně Lockfin, který je jednoduchý na ukradnutí, dostanete se s ním do toho main docku, north docku. Z main docku můžete ještě sjet pro ten grappling hook a to oblečení, které jsem ukazoval, že by tam mohlo být. A můžete jet veselé na letiště. Lockfin se krade tak, že vlastně vám to napíše, jeďte na policejní stanici, tam je přívěs, vy si musíte najít taháč, tím taháčem to odvezete do Eliza Islandu, kde se nachází místo, kde to s Pavlem uložíte a pak už to jenom vytáhnete při heistu. Další důležitou věcí u toho tak je plasma cutter, neboli věc, kterou my se dostaneme skrz to sklo, za kterým je ten diamant, tequila, popřípadě jiné věci, a nebo nám laser cutter, teda plasma cutter, může nahradit safe code. Safe code je v případě, že budeme krát z bare bones, které jsou samozřejmě v safeu, a tam bychom se možná prořezali pod plasma cutterem, ale přece jenom bude jednodušší to udělat staře dobře pomocí safe code.
Co se týče fingerprint colonru, který máme jako další povinný objektiv, tak tím se dostáváme k samotnému primary objektivu, neboli k tomu objektivu, který my budeme krát, což je ten diamant, pokud bude jiné věci. A ten musíte ukrát za všech okolností. A pak tu máte dvě možnosti, které vás vlastně dovolí, abyste vůbec ten heist zapli, protože když budete mít sice nafocený grappling hook nebo supply track, tak vám to ten heist nedovolí spustit. Takže si vybíráte mezi demolition charges, který se dělají kousek od Sandy Shores. Nevím, jestli jsou stealth, když odbálíte tu bránu, ale typuju, že ne. A nebo cutting torch, která je za mě ta lepší volba. Jednak se tím prořežete kterémukoliv sekundárnímu objektivu na ostrově, protože nebudete potřebovat ty bolt cuttery, takže za mě super. A ještě, když jdete třeba ponorkou, tak můžete jít skrz ten drainage tunnel. Jinak, ta cutting torch se jí beru proto, protože jenom ve městě ji najdete na pár staveništích, vezmete si tam helmu, jednoduše se převedlečete jakoby za stavebníka, prohledáte pár boxů a najdete cutting torch a máte během chvilky splněno. No a pak poslední věcí, kterou budete potřebovat, tak jsou zbraně a ty jsou čistě na vašem výběru, bych řekl. Za mě nejlíp se mi hraje s augama, neboli těma military ARkama, které jsou ve hře relativně nově od Kaya Berika. S AK-2, neboli Assault Rifle MK2. A nebo s... Tady Pavel nadává. A nebo s těma SMG MK2, které jsou za mě taky dost použitelné. Samozřejmě se snipama se nehraje špatně, brokovnice jsou spíš na agresiv, bych řekl. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, že mi řeknete třeba, co byste chtěli vidět dál, nebo mi napíšete, které věci jsem vynechal. Video mi zabralo dost času na udělání, takže doufám, že se vám líbilo. Budu rád za like, odběr, sdílení. Koukněte na další videa, co nám vyskočí netka po mém rozloučení. A mějte se. Ahoj!